Tak pro mě jako pro dirigentku je to naprosto skvělá záležitost, protože si vyzkouším naraz dirigovat operu, činohru i balet, což je nesmírně zajímavý, ale je to teda taky obrovská výzva, ale krásná. A já jsem si třeba říkala, když jsme na jedné zkoušce leželi všichni i část opery, i část činohry, i část baletu na zemi a jenom jsme si jako povídali, jak je to jako krásný, když se takhle propojíme. Takže myslím si, že toto dílo má opravdu velkou šanci na nádherný úspěch a já se na to moc těším. Je hrozně zajímavý, jak každý ten soubor má vlastní jazyk, jak říká naše paní režisérka Kačenka Dušková, a dirigent musí najít způsob, jak s každým tím souborem jednat, aby jsme si porozuměli, a myslím, že teď už se nám to krásně podařilo a ta spolupráce je opravdu výjimečná a nádherná.